Nažavte svoje Fnatic fandítka do chatu, NAP Fnatic zahájí svoji sezónu soubojem proti novopečným Karmine Corp. LEC, pardon, dobrý. Nějaká paní začala tam mluvit do sluchátka. Jo, a bude to skvělý zápas, všichni jsme na ně natěšení, ať už paní Memárovi, že jo, jako klasicky, ale teďka možná i víc vědaví na tu druhou stranu, protože co nám to Casey uvařili za sestavu a celkově máme tady dva týmy, že jo, Casey a Vitality, kteří očividně jako sebrali zajímavý jména, ale ne tak nutně se, dejme tomu, ta investice do té sestavy odráží na pozicích tier listů tady těchto dvou týmů, protože Casey mají zajímavý mix. Mě nejvíc ze všeho překvapil teda akvizice Boa po jeho neúspěšném tažení v týmu Vitality. Tentokrát třeba pod jiným trenérem, pod Yamato Kanonem to půjde, ale těžko říct, no, bo opravdu nesedlo mu to lecko. A je to riskantní move ze strany Casey, se na to fakt zvědavej, taky co Seiken a Kabošard, kteří se oba vrací do LEC. Kabošard, ten má samozřejmě trochu bohatější, trochu pestřejší historii. Seiken v LEC byl, nebo v Evropské lize byl jenom chvilku. Pro ně to bude docela taky samozřejmě jiný level, než co potkávali na Masters. Naopak Botline, Upset a Targamas, to je hodně silná dvojice. A pokud budou mít oba formu, tak rozhodně obávaná Botline. Jo, 100%. Karmine Corp byli asi nejobávanějším týmem na MA Masters. Všichni jsme asi brzo pochopili proč a svého jména dostali. A teď nově v LEC je navíc čeká i do dost jako jiná laťka, dejme tomu. No a taky oči mnoha kritiků, které nezůstanou jenom tak zavřené před všema těma chybama, který můžeš na stage natropit. A najednou ten tým je pod úplně jiným drobnohledem, než tomu bylo na MMA Masters. Jak ale říkáš, jsou tam jména, který už si zahráli na takhle velký stage, to znamená vlastně nikdo z nich není úplně novopečený nováček. Není to stejný, jak když budeme sledovat Jackyse, pro kterýho to bude opravdu jako první zápas v LEC studiu, první zápas takovýhohle formátu. Připomenu jenom, že Jackyse uvidíme na jeho prvním duelu a právě v dalším zápase. Takže po Fnatic versus Karmine Corp doporučujeme nikam neodcházet. No a teď ještě teda tomu, co nám tady Casey a Fnatic nadraftí, ten beef, který mezi něma začal, začínají právě teď. Kluci si to můžou vyříkat na Riftu. Varus první ban, hnedka na druhé straně je to Rumble. Jo, Rumble zatím permanentně držen. Tom Manu z té červené strany. To Casey nejspíš nějaký další zaměření do botlane. Měli jsme tady bany na Kalistu, bany třeba i na Caitlyn, když to bylo možná víc specificky proti kompovi minulou hru. Poppy ban, ten může otevírat nějaký šampiony, který jsou hodně založení na své mobilitě a na svých deších, ať už to bude nějaká rel třeba na support, a ta se nám taky promítla v banech tuhle hru. Aška, taktéž škrtnutá Nocturne, ten očividně funguje opravdu skvěle s tím hexplatem. Buď teda dneska v banu, anebo v picku Kalista rovněž ven. Ne, tak škrtají tohle Marksmana, se nezahraje. To bude ten first pick, Lucian. Společně s nami bych si představoval hodně populární pick. Lucian hratelný na midlane, docela často ho vídám a přijde mně, že momentálně jeho síla je docela vysoká a pokud by někdo měl dobře zahrát to Luciana, konkrétně na botlane s tou na menu, tak kdo jiný než Upset. Mm-hmm. To je pravda. Perspektiva na Luciana je zase trochu změna oproti tomu, co jsme viděli předtím. Ve 100% teda ze všech dvou her. To zní asi trochu líp, trochu přízemnicky, ale stojí to tak. A byla na top lane Gwen. Je to asi champion, který ho budeme bedlivě sledovat. Aatrox se taky zdá být jako poměrně populární volba. Renekton pick tam byl, který není v banu teďka aktuálně. A co se týče vlastně Varuse, tak ten stejně jako Kalista uzavřený jsou. Aphelios s dalším enchantrem, teda pro Fnatic botside, no a June, nově pečený support, který doplní vlastně teďka už kompletní korejskou botlane týmu Fnatic, od kterého máme taky spoustu očekávání. June byl pro mnohý zvláštní volba, ale v rozhovoru, který jsme vedli s Nightcharem, tak uvedl hned několik důvodů, proč právě June je tím vhodným parťákem. A už jenom to, že Noah teď nebude osamocený korejský chudák tady, ale má tady parťáka. Humanoid se nám ale předvede v prvním zápase na Akali. Chvilku tam byl Havr na Akali, teda na Havie pro Humanoida. Já jsem ho potkával čistou zhodou náhod hodně v solo queue a skoro vždycky hrál Havie. Nakonec se teda u něm na Akali, což jako jsem smutný, že jo. Mára na Akali, to je banger do toho Akali, zatresně silná, až se podíváme na to, co je v enemy týmu.
Tak tady Akali odpovídá dost dobře, v podstatě jako hrozně málo CC, co ti nějak může chytit, a když už tam nějaký je, tak ho můžeš obehrát. A do toho Azera, jo, ta early game bude trochu nepříjemná, ale zase získáš level 6, postavíš Storm Surge a věřím, že Mara bude mít hodně zábavy. Je to mečnotí Enchantra, se mně líbí dorovnání, takhle to je botline a Felios s Miliem budou schopni podle mě opětovat tu 2v2, i když neumím si teďka úplně představit, jak by ten matchup měl vypadat, protože už nám jsme kdysi v metě měli, ale teďka to zase bude něco trochu jinýho, než předtím, nevím, jak moc je to silný, jenom vím, že jsem to potkával, ale bylo to fajn, ale tu opravdovou sílu pocítíme, až se nám s tím upset a Targana zpředujou na rift. Mm-hmm. Je škoda, že zrovna Milio je champion, na kterém se nám June předvede v prvním duelu, protože poté, co mi o Tomáš vyhypoval, tak já jsem si úplně říkal, to já se těším, až ten June bude hrát, to bude jak boží. To popisoval jako, že je to jak symfonie, když on hraje, jak je komfortní na všech championech, jak zná ty limity, že je to úplně super. No tak Milio úplně není ten champion, který by byl nejvíc playmaking, takže asi neuvidíme jeho pravý já hnedka v úvodu, ale věřím tomu, že v prostoru celého spletu bude ještě čas ocenit jeho schopnost a bude záležet taky na tom, jak si sedne se zbytkem týmu, jak to vlastně bude vypadat a kolik toho Fnatic mají společně natrénováno. Jax, který neprošel naposled draftem, tak teď se nám vrací teda tentokrát. Ho Karmin Corp získají pro Kabočárda na top lane a tady je Hauer na tu senu, kterou ale asi neočekáváme, že dostaneme do jungle. I když teoreticky to může být Jax v jungli stále. A nová sezóna skýtá spoustu zajímavých ještě piků, který jsme podle mě neviděli, ale očekával bych, že to bude Jax na tu plane a nějaký tradičnější jungler, který by byl efektivní proti Zinovi, jako je například Gragas. Dobře, byl teda na něčem, co pořád samozřejmě může být carry championem, když se bavíme o nějakým AP Gragasovi, když tady tu léru, možná to bude něco víc tanky. Gragas jsem vůbec nevídal, nevím, jak na tuhle šampiona to působily ty změny. Peťa má radost. Nice. Dostáváme Chrysantel pro Oscara. Kámo, já jsem zradil vlastní tábor, já jsem toho čempa hejtil, strašně jsem ho hejtil a pak jsem si ho jednou zahrál a říkal jsem si, že je to hrozná zábava. A od té doby ho mám rád. Nekoukej na mě tak. To tě nemám rád. Já vím, teď to vypadá, že jsem tě zklamal. Udělal jsi dva kroky vedle a podíval ses na mě jako na syna, který ho právě vyhodili ze školy. A je to hodně bolestivý, ale tak třeba ještě přeběhneš zpátky na tu stranu spravedlnosti. No. Já ti nevím, Karle. Že by to přeci jenom nakonec byl Jax v jungle, by the way. Ono je pravda, že ten Jax do Zina nemusí být úplně zlej a teoreticky, já jsem to možná zavrhl moc brzo, ale oba dva jsou docela dobrý flex pick a na základě toho, jakýho soupeře budeš mít na top lane, pak můžeš zvolit, jestli hraješ Jaxe nebo Gragase, oba dva se dejí hrát komfortně na topu i v jungli. Gragas dostal několik nerfů na top lane, hlavně na tu pasivku, pořád, ale jak jistě víš, tak je to docela OK pick do spousty matchupů. A co se Jaxe v jungli týče, tak ten by teďka teoreticky, vzhledem k tomu, jak proběhly všechny změny, měl mít o něco efektivnější clear, takže proč ne? Jo, a hlavně se mě to líbí stylisticky pro ty hráče, že Kabošard je na tom, co spíš připraví ten teamfight, má to utilitu, zahraje se to nějakou weak side, a naopak Bo, ten hraje carry šampiona, protože celkově vždycky vídám na Twitteru nebo na YouTube prostě hry, jak Bo tam dá nějakou 20 kilovku v solo queue a vždycky jsme čekali, nebo všichni na to byli natěšení, že to přinese Bo minulý rok. No to úplně nevyšlo, protože ve Vitality to pohořelo tak celý dohromady. A teďka má Bo šanci se předvést zrovna na Jaxovi, což je postava, která když se urve, no tak rozhodně je schopná potát celou to. Stejně tak jako Zin, oba dva jsou schopni bojovat jeden na jednoho. Ty menší skrimiše jsou jejich doména. Jsou to čempioni, kteří dokážou ten fight nejenom nainiciovat, ale potom celý zmlátit. A jak vy můžete vidět na kameře, tak tohle je to, o čem jsme mluvili. Tohle jsou Karmin Corp, fanoušci a v té aréně teda už jsme dostali zprávu z produkce, měl zpravdu, je jich asi jenom 210, nemyslím teda Karmin Corp fanoušku, ale fanoušku celkově. Z toho bych očekával, že tak 197 jich bude z Karmin Corp. A já jsem měl teda tu možnost vlastně v rámci finále LEC loni v Montpellier ve Francii vidět i finále MA Masters, kde právě hráli Karmin Corp a mám doteď nahraných několik videí v mobilu od Karmin Corp fanoušků, kterými jsme byli ve Francii pochopitelně všude absolutně obklopeni. A v životě jsem nezažil a jako větší dukot a až fotbalovou atmosféru, která neberte to špatně. Normálně League of Legends fanoušci jaké fanděj, jo? Ale to bylo poprvé, kdy oni prostě tvořili ten kotel, měli tam všichni ty šály, skákali, dusali, hopsala celá tribuna,
venku zapalovali dýmovnice, chtěli mlátit fanoušky druhého týmu, jako mělo to všechno, co má fotbal v podstatě. Jako. Jo, a to jsem to nikdy v životě nezažil, jenom když hráli Karmín Korp. Abyste měli představu, ti fanoušci jsou absolutně šílení francouzští. Mm-hmm. Je to tak a o to víc budou šílet, ať už vyhrál nebo prohrál, že jo? Prohrál, tak už vidíme, jak tam budou boje na Twitteru, ale pokud to bude vítězství, tak to by se fanoušci KC hrozně radovali, ale my to přejeme jenom tomu jednomu celku, což jsou Fnatic, který s obměnou na jedné roli. Tímco KC dneska nám ukážou, že jsou schopní, protože je těžký soupeř. Fnatic rozhodně hnedka za G2, ten celek, ve který se takhle věří nejvíc hnedka po té evropské jedničce. Mára měl trochu těžší start na Lane Face, protože se potkal s bojem v tom keři a ztratil zhruba půlku životu, ale pořád je tam D-Shield, je tam Second Wind, předpokládám, a Poťák ještě v záloze, takže Mára vlastně ty trady vládá poměrně v klidu. Taken opět Fleetwood Fork na Azera, tak to je asi nějaký trend, který už nám tady usazuje, protože dnesky šel Fleet, to bylo té Oriány, do té Akali mě to překvapuje o to víc. Přiznám si, že mě taky, ale na Azerovi mám všeho všudy dvě hry v životě, takže nejsem schopný říct, jestli je to dobrý nebo špatný. Asi by nám tady jakýkoliv jiný Azer hráč řekl trochu víc. Já většinou vídal spíš Hail of Blades nebo Lethal Tempo, když chtěli hodně scalovat. Jsem tam nějaký Feinschmecker hraje třeba Conqueror, taky jsem tam vídáš, ale úplně moc často Fleet Footwork jako by ne, možná jen v hodně těžkých matchupech. Co mě jaký překvapuje a vidím to hrozně rád, tak nejenom, že Mára vyhrává midlane, a je tam teda mírně napušovaná linka, ale má menší výhru, přestože začal s polovinou životů. A ještě navíc hraje Electrocute, který mě připadal teda velmi solidní na Akali po těch změnách a s nástupem toho vlastně Storm Surge. Najednou Electrocute na Akali chytá jako úplně jiný význam, protože ta kombinace vlastně, jako dám tři spely a dám hrozný damage, i v kombinaci s tím damagem, který dává Storm Surge, je teda jako obrovská. Ale do matchupu, kde dostáváš hodně pouku, bych spíš čekal něco jiného. Kavošár dokonce přemýšlí, že to flashne. Oskar jde hluboko po tu věž. Nakonec to stačit nebude, Kavošár zvládne přežít. Na botline popnutá bariéra, dobrý trade z rany KC. No a je hodně low, tady klidně pomůže jít s flashem. Roztočí palici, ale zatím nejde, to by bylo hodně deep, není tam ani připravená vlna minionu. Nejlepší komunikace, ale bo pořád může zounit. Jsou tam teleporty. Sebere tu Vardu. Jeden z teleportů by měl přijít. Mára úplně nemůže, měl by to být Oskar, který bude podržit tu vlnu a může se dajovat. Teleport přichází právě teď, no a to nakonec bude muset zdát to stejný Bo. Bo nakonec stahuje od věže a francouzští fanoušci fandí, byli tak jako evidentně žádný úplně jiný fanoušek. Přesně. Normálně zmražení z těch nervů, který mají. Razorok se zatím snažil podržet top side, ale bude to muset pustit pod tu věž. A ty ztráty budou docela velký. A pro chudáka Oskara, který musel použít svůj teleport, aby zachránil botlane před jistou zkázou, platí za to poměrně dost milionama. Mm-hmm. Ale pořád to aspoň půjde pro Razorka a víme, jak, nebo Zinzal celkově jako šampion, který je dost závislý na tom, že dokončí pak tu Titanic Hydru a pak ten Tojin nebo Sundered Sky, tak ty peníze určitě přijdou vod. Ona letí na ty Void Grabs do topside, Razor k šáku a do báze, musel se nakoupit, takže tohle pro oba půjde. Tak se nesnaží ani sundat ten šít nějak zaráz, což s Jaxem by šlo asi docela těžko, jenom skrz ten Counter-Strike, takže jenom jednoho po druhém umlátí. No a Jax zrovna, který si nastakuje svou pasivku, že jo, na full, tak to zvládne poměrně hravě, takže ty Void Grabs pro KC jako takový první, jako je to objektiv. Ne nějaký, který jako bude diktovat tu hru, ale výhoda po zbytek celé hry, pomůže ti s plátama, pomůže ti v nějakým split pushy, což asi se musím bude dít, ale jo, je to fajn, když jsi spokojený. Jako, je to objektiv. S těma plátama to pomáhá docela dost, a na té dlouhé lince obzvláště, a kde, jak jestli víš, tak každý basic a tak pro tohoto planera, který můžeš dát, bys eventuálně dřív nebo později získal ten plát, je důležitý. Mára, stylý, na Sejkna, ten zkusil udělat nějaký velký play, ale tohle to je humanoid, kamaráde, tohle není MMA Masters Midlander. Já upřímně se divím, že tady ten Pulse Divide nechytila. Já teda Máru. Taky, ale celkově ty hitboxy většinou pro Azera v rámci jeho ultimátky spíš odpouští. Jako málo kdy vidíš, když prostě uzadu někoho, Azeru někoho a vyultí ho, tak většinou to odhodí. Jo, ještě flashne a odhodí to je potom flashy. A tady Mára jenom jako v klídečku, jenom otvrkne a přežívá. O to agresivně někam může hrát, jo? Protože Pulse Divide je ten hlavní nástroj, kterým se Saker může obránit, jakmile Mára ví, že Azer nemá ulty.
tak na něho klidně může naletět a Saker na to nemá moc jak zareagovat. Bude zajímavý určitě sledovat, jak to Mára bude itemizovat. Máme porovnání už s Akale od Nuka, který stavěl okamžitý Storm Surge hnedka do Lichbane. Já bych čekal možná, zvláště vzhledem k tomu, do čeho hraje, že klidně uvidíme první Rocket Belt, potom Storm Surge, nebo minimálně tyhle ty dva předměty. To bych asi od Máry čekal, ale možná našel build, který třeba je úplně jiný a bude zajímavý. Storm Surge se ale zhodneme, že by měl být asi předmět. A pravděpodobně nejspíš ho uvidíme i pro Azir. A po tom náš rostův, nebo jestli pojede nějaký Riftmaker a nepojede mana item, to je další varianta. Ty buildy jsou zatím otevřený pro úplně všechny championy, zatím nevíme, co je. To je best in slot. Targamas s takovou lehkou převahou, získali pár CS navíc, padly tam i nějaký ty platy a do toho ještě byl vynucený TP od Oscara. Takže Lotion s námi fungují zatím během Lane Phase a rozhodl se potká s Kabošádem. Už nemá svůj flash, má jenom kasku a zrovna dodí. Ale Kabošád stíhá použít ten Body Slam, ten není zablokovaný. Druhou škoda, znovu pokus od Fnatic do topside, ale neúspěšný. Kabošád je vyrovnaný na CSka a zatím odvádí dobrou práci na to Trogasu. No on je vyrovnaný na CSka jenom z toho důvodu, že Oscar ztratil asi dvě vlny. A když dával ten teleport do botu, takže si kluci můžou potřást rukama. Jeden dostává vykempeno, druhý musí používat teleporty pryč. Všechno je tak, jak má být. Tady ale teďka KC využívají ty roztoče a snaží se nahitovat tu věž. Zároveň u toho vymýšlí nějaký dive, nakonec bore hnedka s tím stunem. No a to ale otáčí, flashuje pryč, možná až moc brzo, ale je pravda, že upset. Už měl nahozený ten buff od Nami, Lucian Nami dvojka. Možná jsme zapomněli na malou chvíli, jak silná a nebezpečná tahle dvojice může být. Přestože Nami už nemůže využívat Electrocute tak, jak dřív. Přesto Lucian tak snadno a pracovat ho okamžitě. Tak je to stále smrtící dvojice. S Ignitem na Marksmanovi přeci jenom se nehraje jenom tak nějaká duolinka. Na druhou stranu, pokud Noah zvládne přežít tu lelinku a jakože na to má bariéru, jakože na to má heal a Juna, který ho suportí zezadu, tak ten scaling bude příznivější, troufám si tvrdit, spíše pro to Aphelia, který by měl být teda velmi nebezpečný. Jo, je to tak, v tomhle souhlasím a Fnatic. A tím to zvládají, poměrně solidně jde vidět, že ty pokusy jsou opakovaný od Boa do té botline. Ale dokud tam není zapojený Seiken, nebo dokud Fnatic botline nestratí půlku svých životů a až pak přijde bo, ta dive situace je pořád hratelná i bez toho teleportu, tentokrát, no ale bez many, ta těžký spot, to je summoner spellu, teďka to opatrnější Fnatic musí být. No i tu společně srazil bych já toho kraba, tady se potká s bojem, Mara půjde do ulti. Hnedka to zkouší, Electrocute ho podpoří, tady přichází okamžitá perfect execution. Shuriken flip byl trefený. Razork ještě otultil, aby náhodou se Mara nedostal do nebezpečí. Byste se ptali, proč přišlo lůčko od Zina, ono se to nezdá, ale ono dává docela dost damage. Není to jenom defenzivní nástroj. A navíc se ti nastaví ten jako challenging soupeř, jo, takže máš i do něj nějaký bonusy, pokud se nepletu. Tudíž oba dva kluci používají všechno, co mají pro to, aby usmrtili Boa. K tomu navíc padnou teda a tady tihleti roztočové z Voidu. Jo, 3-3 tady, takže ani jeden tým se nebude spawnovat toho jednoho potvoráka navíc, toho Voidmite. Ale je to jenom nějaký bonusový damage do věží. A Mara začíná skvěle. Ještě lepší bylo, kdyby Mara odešel s tím killem, ale i tohle je dobrý. Fenebotky, alternátor, který teďka je už full ofenzivní item. Nedává žádný životy. Po tom, co nabíhá zpátky na mapu, to byl chycený Maro a Razorkem, tak Rush Nedrake dostal samozřejmě informaci, že Razork sebral ty Void Grabs, že aspoň vymění tenhle objektiv na zpátek, to se podaří. No a Maro je docela unleashed, teďka jenom čeká na svůj teleport, který brzo bude mít, aby se dostal zpátky na mapu a pak to Fnatic znovu můžou z toho Akali roztočit. Roztočit? Roztočit. Jasně, roztočíme. No, asi nejdůležitější zpráva pro vás, co fandíte Fnatic, tak je, ta botlane žije. Je tam ztráta 5 kila ve prospěch Upseta, to znamená, Fnatic botlane nevíde úplně se stejnýma goldama jako jejich soupeř, ale nedostávají až takovej punish. I přes všechny gengy, který Bow zkoušel dát na botlane, tak to prostě v úvozovkách nevyšlo. KC získali 500 goldů, získali 400 goldů, to může být.
Mají jeden, dva plátky, který tam sdílí mezi sebou Targama Sapset, to je všechno strašně hezký, ale Bo investoval opravdu hodně do toho, aby se povedlo tu botlane posunout úplně do zádu. A Noah June zatím odvádí svou práci naprosto správně a perfektně a jsou si vědomi toho, že oni jsou na tom riftu jenom od toho, aby farmili a nechávali čarovat humanoida s Razorkem. A to se děje. Oscar super safe, nic se neděje, dokonce získává mírnou výhodu. Noah June v klidu farmí, Mara hraje agresivně s Razorkem, hledají ty skirmiše, odchytávají Boa, to vychází. Dokončená Titanic Hydra, takže Razork zatraceně teďka silný. Dokud Bo nemá svůj první item, tak Jax, když má svůj Counter-Strike, tak se obávám, že nemá jak konkurovat tomu Zinovi. Mara bude mít ten svůj celý item trochu pomalej, protože šel proti ty dva botičky, ale to Storm Surge, jako jsme očekávali. Nějaký menší trady. A Fnatic hlavně, jakýkoliv skirmiše, že jo, teďka potkáš Bo a se řeže, že jo, chceš fightit proti tomu Azirovi. Zatímco KC ti by dál chtěli pokrývat svou botline, protože já před Tatagram z té dva dvojice mají výhodu. Takže dokud je tam nepřekvapí třeba Razork, tak to bude velice dobrý pro KC. Invite ještě. Na nepřátelský blůčko a Razork se ho snaží zatáhnout. Resetne, botlinka teďka může připojit. Mara tím zůstává na midlane, Razork to hraje pouze na smite, ale chycený. Tohle nebylo úplně nutný, Razork tam vůbec nemusel bejt, tohle vůbec nemusel riskovat. Smrt jenom kvůli tomu, aby získal blue buff, který pak z té vody vzdáš. Není rozumná, Mara nemohl být poblíž. Zvláštní chyba. Ta nepochopitelně od Razorka. Kdyby měl aspoň flash, tak třeba šance to nějak uhrát, ale tady nebyla možnost fightit a je to pořád jenom blue buff. Svět se nezhroutí, pokud to blůčko ztratíš, zvlášť tvůj midlane nepotřebuje blue buff, že je to Akali samozřejmě. Ráda si ho veme na tu energii, možná nevím, jestli takhle brzo, ale byla by to jenom drobnost. Radši než riskovat, že odezdáš svůj život a v podstatě jako tam nemáš jak to obehrát, to je Azir, který tě pohodí s ultimátkou, takže chybka od Razorka. Znamená, že KC získají první kill z Kaling tím bouncing ballem. A Targaman spojde back a nejspíše upset bude následovat. Imperial Mandate Rush pro Targamana botlane. Já teď zapušují a jo, ten CS se neprohloubil. Pořád je toto 5 kilo a to jsou dobrý zprávy. Nezrušený recall pro Juna, no a se teď může stáhnout taky do bezpečí. Manoid na minimum životu a kdybyste teda nechápali, tak samozřejmě i když Akali může hrozit tím, že Azira zabije, tak ho jenom horko těžko přepušuje. A to je přesně to, co měl tady Razork respektovat, když se Azir pohne z midlane a Mara nemůže, protože je pod věží, tak se hold očekává, že ten blue buff pustíš a řekne unlucky, máme Akali, je jasný, že tohle se může dít a Akali potřebuje ty dva, tři itemy, než dokáže prostě nejenom být hrozbou, ale zároveň opravdu na jedno kvéčko, na dvě kvéčka clearnout waveu a hnedka rotovat za tebou. Kromě toho tam nebyla vytvořená vize. June tam nestihl položit vardy, to stejný Razork, který šel přímo pro ten blue buff, takže ani nevíš, v kterém keři, kdy na tebe kdo může čekat. Volkování z té linky od Mary anebo od hráčů z botlane by pak mohlo být zbytečně riskantní. Tudíž tohle je potřeba si hlídat. Nenechat se až moc vyhypovat. Flash dopředu. Když jsme u hypu, no a to nedá zadarmo. Razork našel tentokrát dobrý pick. Jo, je to tak. Razork už to asi měl, takže no a vyhazuje flash trochu navíc. Zase chtěl to pojistit. Je povedená tidal wave, ale jakmile se na tebe ten zen nelepí, tak nemáš jak to obehrát. Humanoid má ultimátku, aby se stál. Klidně to bude ještě hrát dál. Klidně to hraje. Porsne flash jenom trpělivě. Nebude to zkoušet pod věž, on ví. Nebo bude věřit v to, že Seiken to prostě bude respektovat. Seiken to respektoval, Fnatic teďka nahrál do Vicky, si to a chcou fightit. Jo, Bo to navolkoval až moc daleko, má ještě Counter-Strike, nakonec odskakuje zpátky, teleport přichází a v zádech Kabošár. Ten jeden kill se bere upset, teleport přichází od Mary, ale hrozně daleko a hrozně pozdě. Mára má navíc polovinu životu, hned musí utíkat zpátky a nečeká Kabošár. Mára neví kudy pryč a je to naprosto pochopitelný. Ještě hledá upset a dobrý sidestep, co to vytancoval? Nakonec spadne na ten damage, který má Targamas, zatímco Seiken dál bojuje, tady je pouze minimum životu. Razork jde ještě zabít Navi, ta by měla padnout. Čtvrtý kill pro Fnatic a Bow by mohl být v problémech. Dobrý smite, ještě lepší sidestep. Nakonec Razork padne, další kill a další shutdown. Půjde pro Seikna. Škoda, tady si to Fnatic nedomluvil úplně líp. Mají aspoň Heralda, který si odnáší Oscar. Když se znovu podíváme na tu celou situaci. Mára se stihl naportit do toho fightu. Problém je ale ten, že nemá svou ultimátku a neměla ani plný životy. Fnatic tuhle situaci chtěli hrát, odropl na hodně málo, ale pak výborná práce od Kabošarda, který našel dobrý bodyslam na dva hráče a získal opening pro svůj tým, pak vlastně ještě téměř dorazil Oscara, který cestou sebral to Heralda, šel back. Humanoid dobře nabitil upseta na ten shoutout a to všechno bylo fajn a tady Fnatic už byli v té situaci, neměli moc jak se stáhnout, museli bojovat, ale hráče a životy na to zkrátka neměli.
krásný taneční kreace od hráčů Fnatic, ale jak si správně říkal, ten teleport přímo naproti Lušnovi, který jenom zmáčkne Kalin, ty seš v úzkém choke pointu, Maru poslal okamžitě na 10% HP a to, že naportil jenom s polovinou, bez ultimátky, moc a Kalin nepřidá. Myslím si, že ve výsledku z toho Fnatic vyšli ještě v úvozovkách relativně dobře, tahle situace vypadala daleko děsivěji. Na druhou stranu Bo celou dobu nebyl v tom fightu, jen se nechal zhodit taky na minimum životu hned od počátku. Přesto Fnatic, která nemůžou kontestit toho draka, toho Bo získává pro sebe 2-0 na draky pro KC. A ta early game možná od Fnatic zatím není tak přesvědčivá. Na druhou stranu je to hlavně ten Lucian a ta Nami, který dělají velký peklo a my tak nějak jako věříme tomu, že ten Aphelios eventuálně s tím Miliem to prostě zvládnou v midgameu dorovnat tu sílu, která tam je. Seiken na druhou stranu na laning phase nevypadal moc přesvědčivě, Mára mu dával docela outplay za outplayem, ale teď se rozehrál a vypadá to velmi solidně. Kabočár navíc musí čelit diveu, okamžitý účko od Oscara, který tankuje tu věž. Ještě pořád, nakonec pouští ten poslední hit. Úplně clean dive, zatímco Humanoid zkouší nějaký play na topside, skáče hnedka in. Ale bylo jasný, že když jeho tým dělá play na botlane, tak Mára se nechal unést, zkusil se tradenout za ten shutdown a je pravda, že nechybělo moc. Ale i tak od Humanoida tenhle play byl poněkud naivní. Oscar se ještě snaží ubránit tu věž, ale tu věž nemá jak ubránit, musí teda pozor, aby je on sám. Nebyl v problémech, nakonec když si budu pokračovat, protože Staken nemá životy a už by se tam blížil i Razor na pomoc, no aspoň zapušuje botlane, takže Mára trochu greedy, trochu moc hladovej na topu, ale zase bylo to opravdu close, mám to vyšlo, ten opening na něho měl, snažil se tam ještě vytrikovat to Emperor's Divide, což mu nevyšlo s tím Shuriken flipem, no a chtěl chytit. No a dive na Gragase, protože Kabošard staví AP Gragase, je tam Seravka, ale pořád znamená, že bude velice squishy a tenhle štít, který opravdu před 4 hráči nemá jak zachránit, takže pěkná práce. Mám znovu tento plain play. Skoro se Mára dostal přes tu Emperor's Divide, nestihl to. A ten damage, ten je brutální. To je no, to je Storm Surge a Kali s penetračníma botama, která pravděpodobně podle toho, co má rozestavěný, tak bych tipnul, že jde pro ten Ducket Belt, který by mohl vyřešit ty problémy s tím Gap Closerem, aby a znovu mu cíle neutíkaly s jedním životem, ale i tak vlastně kdyby Humanoid chtěl hrát správně, tak se tady stáhl pryč. Respektoval to, že jeho tým sebral kill na botlane a nemusel se vůbec téhle situaci vystavovat. V moment, kdy asi jako pocítil, že už po něm jdou a viděl šanci, jak si řekl, OK, tak se tradenu, protože Azir má nad hlavou shutdown. Ale samozřejmě vždycky je riziko, že to nevyjde o jedno HP, protože tam přijde heal od Targama. To se přesně stalo a najednou to nestačí ten damage, takže důležitý je, že je při chuti. Všichni jsou evidentně dneska při chuti. Určitě, jo, o tom žádná. Toto pokládají Herat vyvolaný. Možná nějaký lepší driftění než od Kepse. Tentokrát. Prosím, surfuje. Oscar nasedl. Oscar driftuje a narve to do věže úspěšně. Tady je Razork. No a Kabošár bude problémy. No, Kabošár se snaží aspoň něco vytančit a oni jdou prostě pro tu věž s tím, že potom finishnou Kabošár. Dá ten teleport. By mu teoreticky mohl pomoct. Navíc Bo, který je vytažený hnedka pryč. Toho fightí Oscar je na V1 proti Jaxovi, ale nemusí být snadná ani pro Xanteo. No Kap nebyl trefený, to stavujou zpátky tady, ale surfuje další z hráčů. To je Razor, který se to snažil narvat do enemy týmu. Ale bohužel nezvládl to s tím healthbarem, došla mu nádrž. Musel vystoupit předčasně a doprovodit svůj tým do jungle, zatímco Barona Shoro se nám spawnuje na mapě. To tak, líbí se mně ta šíře využití toho novýho Heralda, protože nejprve jsem viděl, že ta mechanika je veře, jak jsem říkal, OK, to je takový zajímavý, nebo co si o tom myslet, ale pochod, co se mě to zalíbilo, protože to přináší takový zajímavý moment, ty můžeš engagenout, můžeš takhle zkrátka někam nalítnout, nebo odjet, anebo to jenom potrolit jako caps, nebo nevím, co tam bylo za myšlenku. To funguje jako beranidlo vlastně, víš co, ty si do toho, jako tank, ty si do toho můžeš vlíst a prostě odjet z fightu, jako. Takže to nemůže, jako, kdyby do toho mohlo vlíst víc lidí, to by bylo ještě větší divočí. Úplně trojský kůň. Jo, já myslel, že může, nemůže. Ne, pro mě asi nemůže, že? Jenom škoda. Tak další sezónu, víš to. A kástit spele v tom asi jaky nemůže, že? Ne. Takový kartus, který jede u toho kástí účko. No takový Lucian, co nasedne do ráda a pustí Kalik. A to šlo s tam Kenčem, myslím, ne? Že on ho když nějak sežral. Jo, možná jo, no, že ono se to kástilo i přesto, když ho sežral v jeden moment, pak to zrušili. Nicméně Xante, který je na tom velmi dobře, ten novej IP item, který je podle mě asi jako nejsilnější tank item ve hře. Viděl jsi to už?
ten Sunfire pro APčka. Dává Xanthemu instant clear na 2Qčka do wavy, takže jo, smaže celou wavu. To je hodně fajn. Že vlastně kromě toho, že to funguje jako normální Sunfire, tak to dává bonusový splash damage, když zabiješ cokoliv. To znamená v podstatě Trista na pasivku takovou malou, co má na bombičce. Mm-hmm. Takže ty vlastně natáhneš ty miniony na sebe, plácneš je Qčkem a celá ta wave vybuchne a dá si vzájemně takový damage, spustí tu řetězovou reakci. A vyklíruje to, kromě toho, že ten item dává velmi solidní staty, jak dává i velmi solidní damage. Do toho super levný Frozen Heart, který se dá koupit prostě za pár kaček teďka, jak jsme řešili. 1300. A který je efektivní do Jaxe, paradoxně i do Azira, protože to je APčko a skalující s attack speedem. A i samozřejmě do Lushna. Ne, Frozen Heart stojí stejně, je možná méně než některý support itemy, ale jako je to víc než plnohodnotný item. Yep. Pro tanka, což je dost drsný. A tady to snižování attack speedu, že jo, proti Lushnovi, proti Jaxovi. Rozhodně cený. I vlastně Azerovi to zpomalí, že jo, píchání s vojákama, takže tady máš to využití rovnou do tří postav na anime týmu. Razor teda nice. Jako druhý, takže asi trochu odlišná itemizace. Takže no, přeci jenom staví ten Shadow Flame. Zřejmě Mára, tak to vidím moc rád. Mně připadala kombinace Storm Surge, Shadow Flame hrozně silná, ale jak jsme řešili na začátku streamu, všeobecně se na tom profíci moc neshodujou. A skoro nikdo nestaví Shadow Flame se slovy, že prej je to špatný item. Ale teď to vypadá... Jo, to je Banshee. Ježiši Kriste. No a to je Baron hlavně. Razork bude muset jít do smiteu odhozený pryč, ale relativně brzo může zkusit ten smite. Ten smite ale nakonec získává Bo, přesto Razork může tankovat dál. Ten teamfight ale bude pokračovat, protože tady Oscar chytá účkem Boa. Nakonec dva hráči padnou a shutdown půjde pro top lanera týmu Fnatic. Oscar si může pískat. Ale Fnatic jako celek si moc pískat nemůžou, protože to je Baron, který ho nestihli ukontestit na ty jejich resety. A pořád na třech hráčích. Je to na Sejkonovi, je to na Apsetovi, je to na Kabošádovi, což je vlastně dost fajn, to, že to ztratíš na Name, to tě moc nezajímá. A Jax s Baron buffem by potenciálně mohl být na sidelance, ale pořád, když to máš na svých carryčkách, na svým toplanerovi, tak to je rozhodně trade, který mile rád podstoupíš. Za dva svoje hráče, tady už vidíme Sejkna, jistí tu botline na dvojitemech. Až velká škoda pro Fnatic, KC našli to malý okýnko, Humanoid ještě neměl svůj teleport a teprve do toho fightu dobíhal, takže Mára v téhle situaci vůbec nebyl, teprve demidem, Oscar je na botlane, v tu chvíli Razork se dostal ještě včas do toho pitu, těsně oběhl tu tidal wave, hezký pokus, tohle byl docela 50-50 flip ze strany KC, který se jim ale nakonec oplatí. Snažili se to přes ten crowd control uhnat a udržet Razorka pryč, nakonec ale 80 HP měl Baron Nashor, když dodělal po Razorkův smite, pokud to vůbec stihl, tak byl až moc rychlej. Zřejmě podle všeho. A KC využijou teď svůj Baron Powerplay pro pušnutí tier 1 na botlane. Pro Fnatic začíná první krušná chvíle tohohle zápasu. První moment, kdy musí zvážit, jestli jsou silnější. První moment, kdy soupeř vyvíjí značný tlak a Fnatic nemají úplně vítěznou pozici. Tak rovněž Kabošard velikým nákupem Storm Surge a Seravka. Velký problém pro hlavně Juna a Noah. Dobrej poke. Konec, bo stihne vyskočit ven. Vyšel takhle po tu věž. Ale tam nějaký healing. Xante traduje. Fnatic to tím drží. To tak, Oscar jde po té midové té rejničce. Kabošáta už brání, takže tudy to Oscar neprorve. Když si to můžou dál zkoušet. Na té botlane. Možnosti by tam byly humanoid, ale bude humanoid po Bohovi. Ještě získává nějaký damage přes ten Blade Surge. Bo byl taknutý, nemá moc životu, to je Tidal Wave, která by měla zajistit disengage. Nějaký damage, který ještě posílá, no a nakonec bude vykantrovaný doslova přes ten Counter Strike. Humanoid, teďka asi největší naděje Fnatic na to, že zvládnou tady v tom fightu něco vymyslet. Potřeboval by najít buď dobrý účko, nebo Shuriken Flip. Ultimátku předtím vůbec nepoužíval, což za mě klidně mohl zkusit, i když by to bylo pořád riskantní. Tier 2 se nakonec evidentně snaží Fnatic opustit, nechat ty peníze pro Karmin Corp. A novopečený tým v LEC začíná chytat slinu NEP a jsou v tomhle zápase týmem, který se ujímá vedení. A to my samozřejmě pakliže fandíme našim českým klukům. Týmu Fnatic nevidíme úplně rádi. No, KC opravdu hezký a sympatický vstup. Ono i půjde po Bohovi, ten má ještě stůn a nakonec Bo obehrává. Mára byl nabejtěn, zkusil to, ale on nepanikařil a zahrál to výborně. Mára to zkusil, přes tu Banshee's Wail si říkal, že ten stun nedostane, ale Bo si to vychytal. Banshee's Wail totiž spapal smite, pokud se nepletu. Takže smitenul Máru tak, aby mohl natajmovat ten stun. Jdem se konec konců podívat ještě jednou. Nevím, jestli to byl smite anebo empower na W, ale něco z toho, co mu sežralo ten Banshee's Wail.
A 1-1 klep, teď bohužel dostává Máráš moc hladovej prověží. A radost na straně Yamato Kanona a zbytku Stefu Casey. Jeden pěkný kill, ale to ještě nemusí znamenat příliš. Mára to zkusil, ale určitě se z toho rychle oklepe. Další problém bude, až Casey budou na to dalšího Drakea. Je to, teď nemyslí, to bude Chemtech, protože nevidíme tu ikonku, předpokládám. Chemtech Soula, jedna z těch, nebo nejspíš je ta nejslabší. Dále. Fnatic to nemusí až tak hrotit, klidně toho Drakea pustit Double Frozen Heart. No dokonce, i Razorg dokončuje. Tenhle nejlevnější armor item, to můžeš hrát. Nějakýho frontlinera nebo Bruisera. A když se ta ury nestakují, tak pořád jako hromada statu. Malo peněz, Kalink na midlane, dobře to blokuje Oscar. Oscar jenom rozhodí Fnatic. Velmi pěkně Oscar. Zahodí dozadu, ale Oscar dělá tu klíčovou práci na tanka. Hlídá svůj tým. Dělá i skvěle, moc se mi líbí, jak Oscar dneska hraje, velmi čistá hra od něj. Ať už to bylo na top side, nebo teďka ty fighty. Teď ale další team fight. Vyho porání bude pro nás důležitý. Máte na item, který dává nekonečný magic shield, ale přesto dostává docela dost magic damage. Snaží se vytáhnout Bowa, nastakovat si to kvéčko. Ty si dává načas, nakonec druhý pryč. Mára byla ale odhalený, oni o něm ví, on stojí na té kitce a tím pádem to riziko. Tam sice je Razork, nakonec definitionou toho draka, získává ho pro sebe. Mára skáče in do 4 hráčů, odrozený pryč, nakonec sebere ten pick. Targama zvládl přežít, Demičakali. Tady ale prezentovaný, v plné parádě. Asi jste viděli v té backline, jak najednou skočili ty životy všechny dolů. A všichni vodou, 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 jo. Seiken Steel, naštěstí Emperor's Divide, ale dobrý flank od Assassina. S těmahle itemama je teď velmi nebezpečná věc. Jo, Fnatic tady stáli nohama pevně na zemi u toho Drakea. A vidět, že to můžou fightit do kolo. Ještě Oscar najde Seikna, is all outem. Tady nevím, jak to Seiknu hraje. Půjde pod věžičku. Má tady ještě teleport, je tak to bude hrozně těžký, protože je tady celý tým Fnatic. Jo, jo, přesto to chtějí rád, Oscar nemá moc životu, ale dokonce flashuje jen, Razork hledá Seikna, jsou pod tou věží, kterou tam postavil, Kavoš Hart má polovinu životu. A tady je Noah, Noah se nebojí flashnout, sebrat si ten kill, druhý flashnout, druhý kill, tady je upset, tady je Kalin, kdo to potankuje, je to Oscar, double kill půjde pro botlane Fnatic. Může chasovat, má flank po tom teleportu, ulti je připravená. Defensivní humanoid s flashem dopředu. Nachází Shuriken Flip, měl by si dávat pozor, má ten stealth, dostává net bublinu, stále žije, pou, nemá moc životu, Razork po něm stále jde, upset to otáčí zpátky, Targamas to s něma hraje na range, ale musí dávat pozor, Seiken bude mít teleport za 20 vteřin, by to bylo moc riskantní pro Karmin Corp. Mara ještě neměl svou perfect execution, takže nemohl tenhle fight úplně vymlátit tak, jak by si představoval a pořád to zkusil, nakonec dobrý dva killy a Oscar, který spatřil tenhle klíčový moment, nachází Seikna. Pak už začala trochu panika na straně KC. Sice naprotil Kabošart, ale pořád byl jenom ve dvou. Fnatic tam byli připraveni odpovědět a získávají killy. Jdou do lehkého vedení, ale hlavně Mára hledá pozici na toho Baronášora. Bo se blíží do toho pitu, ale Oscar s humanoidem o zóní. Bo to bude mít hodně těžký se sem dostat a se to zkouší ze strany. Obíhají to okolo, humanoid má ten Benji's Well právě teď zhozený, zatímco Oscar hledá Bo a ten má polovinu životu, měl by stopnout toho Barona a hledat právě ho. Dobrý knockup, Oscar si dává na čas, ale má velmi Oscar nakonec ho vytahuje pryč. All out, zve Xante a Xanting, jeden hráč, Xanting, druhý hráč, Baronášor k tomu. Fnatic teď mají silný powerplay, můžou zkusit to hrát přes tu topside, ta tier 2 by mohla být zdarma. Fnatic se toho chytli a teďka dravě jeden fight po druhým vyhrávají a přehrávají Karmin Corp. Oscar to ještě zkouší na Seikna, to ale netrefuje Q3, takže Fnatic se pouze stáhnou, pozor ještě na ten recall, bude stát Juna jenom flash, nikoli v život, to se ještě dá a teda Fnatic půjdou do báze, další power spiky, tři to moje Aphelios, rovněž Oscar má Kenny Krukern, takže obrovský magic štít a do toho Casey. Oni mají hrozně moc magic damage, protože Lucian Nami myslím si, že dávají snad víc magic než physical, takže Oscar bude absolutně nesmrtelný v těch teamfightech, výborná vyčkáváčka, Fnatic, až věděli, že boje minus a nedostane se do pitu, až pak sundali toho barona, tu tisícovku a smajtovali ho, dva killy a Fnatic to chytli naspět a teďka jsou to KC, co musí přemýšlet o tom, jak se dostat zpátky do té hry. Seiken zatím nestačí, aby to udamageoval sám a upset. Častokrát úplně vyzouněný pryč, protože přeci jenom hraje čempiona s malým rangem a dělá mu problém Oscar. Oscar hraje naprosto fenomenální party a zatím tahá Fnatic a ne, že by Noah měl vyloženě špatnou hru nebo June, oni hrajou ale velmi jako pasivní botlane, která spíš
hraje reaktivně, reaguje na to, co vytváří jejich frontline, reaguje na to, jak si Fnatic připraví ty fighty. Mara udělal několik chybiček v téhle hře. Je spíš takovej ten doplněk toho týmu v tomhle zápase, než by to byla Akali, která by strhla veškerý highlight na sebe, tak spíš je taková ta hrozba, která tam někde v keři je a soupeř kvůli tomu musí být opatrný. Ale je to Oscar. A je to Razork, který si můžou dovolit v téhle hře úplný nesmysl. A ono i ten Jax dává docela dost magic damage a jak si správně říkal, spoustu rezistencí, Frozen Heart na redukci attack speedu, teď dokonce Locket of the Iron Solary pro Oscara. To je prostě Xante, který má na sobě Legendary Shutdown na skoro full build oproti Gragimu, který má dva itemy. Tak já má tři, ale co udělá ta zone, jako, koho to zajímá, protože do toho ještě, jak jsem zmiňoval, že Lucian a Nami jsou podle mě tak zhruba půl na půl physical a magic damage, pokud si nic nezměnilo. Tak a předkoupil LDR-ko, ale to je jako penetrace jenom pro polovinu jeho poškození. A stejně jako Oscar, kdo ho bude zabíjet, nejlíp asi na tom bude Saken, ale ten má zatím jenom rozestavenou svou Void stávku nebo Crypt Bloom, kde by chtěl jít tou healující verzí, méně penetrace. Ale nevypadá to dobře, Casey hodně přichází o to poškození, zatímco Fnatic teďka s tím nově získaným Baron buffem vesele pushují, co se jim zachce, padá botlane, Oscar tlačí ještě na topu a Casey za chvilku. Budou takhle zaseklí ve vlastní bázi. Fnatic si můžou diktovat tempo té hry, jak se jim zachce level 18. Kesan, to je opravdu nehnutelný momentálně. Na sidelane, teamfight, tak to je jedno. To skoro teďka nic neuděláš. Fnatic zvládli vyskejlovat ten moment, kdy ta botlane začíná být větší hrozbou než Upset a Targamas. Skoro celou hru, 28,5 minuty, byl Lucian Nami, obrovský problém a nikdo se jim nedokázal vyrovnat. Voilà, jsme přes 30. minutě, nebo ve 30. minutě, ve 33. teď konkrétně. A najednou vlastně, bratře, si řekneš, ajaj, oni mají Aphelia a Melia, a štve tě to víc, než že někdo má Lucian Nami, protože najednou range, ten obrovský sustain, který tam byl, i samozřejmě ty dražší itemy, které eventuálně můžou stavět, to všechno dohromady teď vytváří z Aphelia Hyper Carryčko. Mára dostavil třetí item, je tam Zonia a Banshee, to znamená, tahle Akali může hrát. Po víkendech může dělat i tanka klidně, jako není problém, protože oba dva předměty dávají 120 AP, ale nesmysl rezistencí a armoru teďka. Takže ta Akali má 120 armor, 120 rezistencí, magic shield, static jako na Zonie a ještě ten damage z Blade Surge, teda z Blade Surge, ze Storm Surge. Tudíž i ta Akali, která se trochu veze tuhle hru se svým týmem, tak najednou bude velký problém, protože zabít ji teď není tak snadný, zbavit se jí, dostat jí z té backline, bude velký problém přes ty štíty a přes tu zonu. No hodně štěstí, Casey, pro Fnatic právě velmi dobře zvládli nakročit zpátky i na tu vlnu těch draků. Mají tři chemtech draky za sebou, čekají na teoretickou soulu, a nebo to za minutu a půl můžou zahrát u Barona a pak finishnout. Jo, a i ti samotní Kmetek Dritz mají nějakou value, protože nějaký ten healing, nějaký ty shieldy by se našly na straně týmu Fnatic. Je hodně. Je třeba jako Oscar, že jo, ten má štít Strucker, nemá Redemption, má štít ve svým kitu, má Locket. A jo, to je docela zábava, full build, Kesante, ve 34. minutě. Ale má dva support itemy a Frozen Heart, který je taky spíš support item. No, ale support itemy jsou broken, takže... To je pravda. Jako Redemption Locket jsem fakt nečekal, jako final build. A to skvělé bylo, protože často u těch tanků ty už ani nemůžeš být víc tanky, že jo, většinou tanci, když nějaký mundové nebo sánové tam pošlou třeba nějakou Titanic Hydru, aby dávali pak damage aspoň, že jo, nebo nějaký art steel nebo něco podobného, když taky dělá víc tanky, ale tady jako Oscar už byl dost tanky na těch třech itemech, tak proč bys stavil nějaký další item, co ti ještě dá víc tanky statu, radši budeš chránit svoje spoluhráče, protože víš, že když přežije Aphelios, když přežije Melio, tak ten fight budeš vyhrávat, nesmrtelně nebudeš ty tak jenom koukněte si na ten health bar, pro boha, kolik je tam těch čárek, to je pět, je to Galio nebo Xante? Jedna, dva, jo, to je 5000 asi 300 životů. A z toho zhruba 1000 magic damage, který se nabije každý 12 vteřin. Jo, to je pravda. A jako nevím, jak chcou Casey hrát ty fighty, a přeci se koupil Fire Cannon, což mu pomůže třeba landnout nějaký hit na někoho z backline, ale v zabíjení Xantou mu to nepomůže vůbec. No, tak teď Xante měl dostat damage. A teď taky. Ukažte. Zatím nic moc, hele. Přesto Casey jim tolej, snaží se to potankovat právě Oscar, to nakonec poměrně hodí. Nesí ho dáte na unstoppable, ale stále čeká, nakonec odskakuje zpátky, měl by přežít, pou nemá moc životu, nakonec nula padne a shutdown tam sebrali. Tilsa by se ukázali, tak se ukázali, akorát problém je, že neumřel Oscar, to by zas tak moc nevadilo, on umřel Noah.
A teď Baron, který má skoro 18 000 životů, sice bude padat relativně pomalu, ale bude padat, když nejspíš takže bude ani jungler. Má polovinu životů, Jun si dává na čas, tady přichází teleport, teď to může zkusit hrát Oscar. Nevím, kde je Mara, ten je stále na sideline, snaží se schovat, aby mohl portit. Casey nemá moc životů a vzhledem k tomu, co hrajou za championy, nevím, jestli je rozumný teď jít pro toho Barona. Nakonec celý Kaleng, když koupí Oscar, no tak to ani ten Kassante nezvládne potankovat. A do toho skvělá explozivka, kterou Kabošard nachytal. A nebyl botlane. Mára se snaží najít teleport, ale Kabošard dopůjde zrušit body slam. Kaska tam není, není tam Kaska, je tam Banshee, zrušil to. No ale to by mohl být kill, protože v ten moment použil hrozně moc zdrojů a tím pádem Mára může jít na ten chase. Snaží se dát jedna V1 minimálně kvůli tomu, aby Kabošard sám nemohl nic udělat. Zatímco tady padá Smite a Razor získává Barona na Shora. Byl tam Xante Ultimate, Oscar se postaral o to, aby Bow zemřel. A to byl moment pro Razorka. Fnatic získávají navíc kill na botlane. Mára si to vyřešil s Gragasem. 14 killů pro Fnatic, Barona Shor k tomu. Let's go! Velká rána pro Karmín Corp, protože všechno už se vyvíjelo dobrým směrem. Potom, co byli pod tlakem, potom, co Fnatic vyhrávali každý teamfight, konečně se Casey podařilo vymyslet situaci na midlane, která pro ně byla dobrá. Zabili Noa, šli pak k Baronovi, Razork byl taky low, ale stejně se Razork dostal do toho pitu a tentokrát mu to vychází. Ta druhá šance je ještě možná, ta důležitější, tak tu Razork zvládl. Znovu se podíváme na ten replay spíš kolem toho Barona, protože jsme hodně sledovali tu botlane. Casey ve čtyřech začali Barona, on na docela málo životech. Oscar neohroženě šel do toho pitu, chytil Boa, vytáhl ho a pak šel Razor do toho pitu, takže tady ani Bo nemohl smajtnout, nebyl v ten moment. Barona nášora a nejenom Razork, ale hlavně Oscar, který tuhle situaci připravil pro svůj tým fantasticky. A Casey to úplně nečetl, tam nebyl někdo, kdo by píloval Oscara pryč, všichni utíkali, ale pak to byl Bo, který tam zůstal proti Kassantemu a proti jeho alloutu a to neskončí dobře. Mě zajímalo, jak rušil Kabošard ten teleport, jestli použil jako ultimátku a pak body slam, tak se tím zabil. Protože jako... Kásku neměl. Kásku neměl, aha, tak jak to zrušil? Dva body slamy žestil, nebo měl k Včku? Barel do Včka. Spíš do Včka. Bow ale nemá moc životu, teďka fight, který rozjíždí Fnatic, pro ně vypadá velmi dobře. Mára teda nemá životu, ještě stěho odskočit pryč, tiká na něm Ignite, ale zvládne to přežít. Oscar si dává na čas, moc životu nemá ani on. Jun čeká na svoje cooldowny a Razork stále hledá, jak by to mohl hrát. Musí dávat pozor, největší rozba teďka Noa. Noa má životu dost, Noa má všechny zdroje, Noa má nebezpečný zbraně na tenhle fight, ale Shaken, ten má 4 itemy, to je Azir v late game. Sledujte Máru, ten se pomalu pohybuje zpátky, půjde tam ale přes Vardy, zatímco Oscar využívá toho štítu, aby natankoval nějaký damage, snaží se vyzounit soupeře pryč, zatímco Razork dává toho draka a tohle je soula pro Fnatic, pokud Mára to přijde. Mára čeká za rohem, Mára skáže dopředu, nachází aspoň něco málo na Seiknovi, nakonec si musí dát pozor, odskočí zpátky, toho draka ale sebrali Fnatic, ten kill, sebrali Fnatic, stejně jako Kabošarda, Bow stále mrtvej, Fnatic můžou jít zkusit midem, to je pouze upset a Targamas. Za 5 vteřin to bude Bo, to bude 3v5, do Barona na Shora, do Souly. To se velmi dobře Oscar s Q3 připraví ten fight, Mára se odpálí na ten nabůstěné. Kytíš se na Chemtech Riftu, Fnatic otevírají medlane a klidně mu lít i dál. Kalink je jenom trošku zpomalý Fnatic, ale rozhodně nezastaví, jsou to jenom tři hráči KC, co musí těžký bránit proti pěti. Tidal Wave musí dávat pozor, za 30 vteřin budou oba dva solo lane, že oni skáčou in, Targamas nemá moc životu, Fnatic pokračují dál, Mára hledá pset a toho najde přes Perfect Execution, zpívá jenom Bow, toho najde pro změnu Xante, double kill padne pro něj, Fnatic zvládají svůj úvodní zápas i přes nepovedenou early game, KC prodávají a Fnatic se můžou jít uklonit na stage. Pořádný drama mezi Fnatic a KC a týmy, za kterými stojí obrovská fanbase, ale tentokrát se můžou Fnatic radovat. A KC zatím nepořídili v jejich prvním duelu. Bylo to hodně obtížný. Fnatic v té early do mid game měli docela potíže, ale pak skvělý team fightění. Oscarová práce na Kassantem. Humanoid tam měl několik Akali momentů. A hlavně co Razork předváděl. Razork je zase v komfortu. Byl na Zinovi a udělal to hrozně moc. Pekelně vyhrocená hra, pekelně vyhrocená. Karmín Corp to v jeden moment měli až skoro v kapse, ale Oscar a jeho Xante možná nebyl až tak strašně tanky, jak jsme si mohli myslet. Možná ten jeden Kalen od Lucian s těma buffama od nami opravdu stačí na zabití Xanteho, ale nic to nemění na tom, že pozičně, crowd controlem, ty ultimátky, tím spacingem v těch fightech Oscar zahrál životní hru. Tohle bylo skvělý, strašně krásně se na to dívalo a vypadá to, že Fnatic vstupujou do nového splitu ve fantastické sezóně. Jo, je to tak. My jsme tady trochu zasli pro KC, že prohrál, ale
Už tady máme krásně a jo, super, máme radost. Marovi se to podařilo i Jun, jeho premiéra tady v LEC. Myslím si, že splněno, Jun prostě dělal poctivou enchanter práci. Samozřejmě bude víc zvědavý, až ho uvidíme na nějakým playmakerovi, na nějakým engage supportovi, ale tohle bylo prostě solidně zahraný milio. A no a když měl tu jednu smrt na midline, tak jinak se dobře poprali s tím těžším matchupem na botlane proti Lušnovi s námi a celkově Fnatic to takhle nakonec sedlo docela dobře. Nemám, co bych dodal, naprostej souhlas. 40 minut je zatím nejdelší hra, kterou jsme dneska měli, kterou jsme v tomhle splitu teda tím pádem měli a my můžeme jenom doufat, že podobně vyrovnanou a zajímavou hru dostaneme i v dalším duelu, protože v duelu číslo 4 z 5, který dneska budeme sledovat, se nám představí dva čeští marksmeni Karzy versus Patrick. A bývalý Excel, dneska známý jako Giants X a samozřejmě tým Vitality. Bude to bitva, už jenom kvůli tomu, že na Giants X straně dneska poprvé nastoupí v LEC další český midlaner, který přímo z Hitpoint Masters přestoupil právě do tohohle týmu a není tím nikdo jiný než Jackies, takže přijďte se podívat na novopečence, jak to tam ve světě všem nandá.